Já vás všechny zdravím, jak se říká tady lokálně Kia Ora. Moje jméno je Honza Březina a začínáme s dalším podcastem Alice Check. Tentokrát na téma, jak vzniká fotografie. Hodně z vás mi chválí fotky, za což vám strašně děkuju. Hodně z vás se ptá, jak ty fotky vznikají. A zrovna včera vznikla fotka, na kterou jsem pyšnej. Jejíž příběh si myslím, že stojí za to. Teď zrovna jsme na Novém Zélandu, jak vidíte, teď v civilizaci, v Nelsonu, na Jižním ostrově. Piju si tady takhle jako spokojeně svůj Starbucks. A včera jsme do Nelsonu dorazili někdy ve 3 odpoledne, skoro ve 4. Říkali jsme si, co budeme dělat. Svítilo sluníčko, bylo krásně. Tak se takhle jako podíváte na mapu a říkáte si, tady v okolí nic moc. Takže my jsme otevřeli Fripito, kde máme průvodce Novým Zélandem. A zaujala nás fotka z pláže, kde je taková skála, jmenuje se to Archway Island. A řekli jsme se, dobře, vyrazíme tam. Podle Google Map to bylo nějakých 150 km po nějakých lokálních okreskách, což znamená něco málo přes 2,5 hodiny cesty. Přátelé, uvědomte si, že je to to samé, jako kdybyste takhle seděli v Brně pod Špilasem, a řekli si, dobře, tak co kdybych si dneska zajel na západ slunce na Karlův most? A nebo v obráceně, kdybyste z toho Karlova mostu si řekli, dneska bych si mohl dát západ slunce na Sněžce. Takže jsme hupsli do auta, opravdu jsme ujeli těch 150 km, kde nastal první problém, protože posledních asi 100 km jsme viděli, jak se blížíme k hradbě mraků. A teď bojujete ten vnitřní pocit, jestli teda vám to stojí za to jet ještě tu další hodinu a půl. A už mě tady žerou místní komáři, super. A jestli pojedete hodinu a půl, anebo podlehnete té lenosti a vrátíte se. Z mojí osobní zkušenosti, lenost je největší nepřítel fotografa, takže jsem všechny přesvědčoval, že to stojí za to. Teď slyšíte ten smích těch ostatních, dobře, tak to jsem nebyl já, kdo přesvědčoval ostatní o tom, že to stojí za to. Možná jsem je trošičku zkoušel, ale zvládli to a přesvědčili mě, že tam dojedeme a jeli jsme. Po cestě jsme se postupně z toho krásného sluníčka dostali do Zatažena, do průtrže Mračen, říkali jsme super, to bude opravdu perfektní. Posledních 6 kiláků jsme už jeli offroad po takový jako zvláštní cestě, hustým dešti a říkal jsem si, paráda, není lepší způsob, jak trávit večer, než zrovna tady. Rvali jsme to, co to ta naše Toyota dala, takže jsme se dostali na parkoviště, nejbližší parkoviště k tomu útesu asi hodinu před západem slunce. Ušli jsme si ten kiláček pěšky, což bylo v pohodě, přitom jsme zmokli jenom tak lehce, vypadalo to, že se počasí zlepšuje a došli jsme na pláž. Na pláži přestalo pršet, obrovská radost, byly mraky, ale mezi nimi vykukovalo sluníčko, paráda. A začal foukat neuvěřitelně silný vítr. Podívejte se na to, jak to tam reálně vypadalo. Takže přátelé, písek absolutně všude. Nemusíte se bát, fotografická technika snese mnohem víc, než na první pohled vypadá. Takže foťáky to dali. Když si tady jako lehnete do písku, abyste získali trošičku podhled, tak to trošku skřípe mezi zubama a písek ze sebe vysypáváme ještě teď. Ale nádherný fotky, bylo to úplně úžasný, silný vítr, ale dalo se to. V tom silném větru neuděláte dlouhý expozice, protože i když dáte stativ úplně k zemi, tak stejně to není moc stabilní. Ale dařilo se, vypadalo to pěkně. Pak se vítr utišil, což, jak správně chápete, zdravíme motorkáře, čau. Počkáme chvilku. Starý ZZRO, krása. A dneska je tady svátek, máme sváteční pondělí a koukám, že je to svátek veteránů, furt potkáváme veterány. Takže vítr se utišil a jak správně čekáte, byl to klid před bouří, přátelé. Takže došli jsme, našli jsme si krásný odrazy,
připravili foťáky a co? Začalo pršet. Nejdřív mrholit, pak pršet, což fotografa samozřejmě jako neodradí. A ten foťák zase to typicky přežije, sice jako voda není dobrá pro foťák, ale nějaký mrholení, to není nic dramatického. Největší problém v těchto situacích, který nastává, jsou kapičky na optice, protože když máte širokouhlý objektiv a fotíte s velkou clonou, tak ty kapičky jsou na těch fotkách vidět. Konec konců tady na fotce můžete vidět. No, takže postupně jsem vyměnil 3 přechodové filtry, vždycky jak byly mokrý, tak jsem je vyměňoval. A pak jsem měl mokrý i ND-čkový filtr, pak jsme fotili i bez filtrů, takže mokrý bylo postupně úplně všechno. Ale dali jsme to, když jsme odcházeli, tak to počasí vypadalo, přátelé, přesně takhle. Tak co říkáš na to úžasný počasí? No, takže teď se tomu tady všichni smějeme. Včera to úplně k smíchu nebylo, když jsme v tom dešti šli pak zase ten kilák zpátky k tomu autu. Ale ten adrenalin, co ve vás pulzuje z toho, že se ty fotky povedly, že bylo skvělý světlo, ten za to stojí. Přátelé, mokrý úplně všechno, dvakrát mi vlna vzala boty, takže jsem měl mokro ve svých skvělých Gore-Texových botách. Písek úplně všude, takže když jsme se do hotelu někdy před půlnocí vrátili, tak jsme absolvovali zhruba hodinku vysypávání, čištění. A ta tříšť od té vody se nejlíp mé tak, že prostě to, co je čistá optika, to osprchujete, takže všechny filtry a podobně jsme osprchovali normálně sladkou vodou a potom do sucha vytřeli, takže to bylo taky v pohodě. Foťáky zatím vypadají, že fungujou. A ještě takhle v jednu v noci jsem si musel aspoň pár těch fotek zpracovat v Lightroomu, abych šel spát s tím dobrým pocitem, že to stálo za to. No a za mě to za to stálo. Je to přesně o tom, že pokud budete mít krásný nebe bez mráčků a bude se vám pohodlně fotit, tak uděláte sice pohodlné fotky, ale ty fotky nebudou v ničem unikátní. A čím to počasí je neobvyklejší, čím větší je to výzva, tím ty fotky budou buď úžasnější, anebo budou úplně na prd. To jsou jako dvě možnosti, to nikdy nepoznáte. A co je úplně nejdůležitější, je nevzdat to a zkusit to, přátelé. Takže už jsme jako několikrát v průběhu té asi hodiny a čtvrt odcházeli a zase se změnilo počasí, zase to stálo za to, tak ještě tady s tou kládičkou v popředí, ještě tady s tím trsem trávy v popředí. Bylo to úžasný a jsem strašně rád, že jsme do toho investovali těch zhruba 7,5 hodiny času cesty tam, focení. Ježiš, já budu ožraný. A cesty zase zpátky. Takže přátelé, užijte si to v Čechách, vy teď jdete spát, my si tady tak jako krásně vstáváme, doplňujeme kofein, aby jsme byli schopni vyrazit zase dál. Čeká nás Newport, Panakejky, což zná spousta dalšího skvělého focení. A večer, až dojedeme do hotelu a všechno obstaráme, tak udělám co? Sednu si, postříhám tohle video a nahraju vám ho, abyste si ho v pondělí ráno mohli v Čechách užít. Mějte se a ahoj. We'll be right back.